Krásný dobrý večer, dámy a pánové. Vítám vás tady, dojděte si pro něco dobrého k pití, pro něco dobrého k jídlu a za chvilku začínáme. Dámy a pánové, mám tady tipovačku pro první dnešní stream. Kolik si myslíte, že mi padne z bonusu na pekelným štěstí? Mám tam chycených 6 kuliček. Rovnou se vás ptám, kolik si myslíte, že mi padne? Kdo bude nejblíž, vyhraje free spiny na Sinotip online kasino. Je to velice zvláštní se jako neslyšet, jako slyšet, ale nevidět mě. Krásný večer, dámy a pánové. Hele, slyšíte ozvěnu? Neslyšíte tady u mě nějakou ozvěnu? Slyšíte ozvěnu nebo vůbec? Já ozvěnu totiž slyším, protože dneska jsem odstěhoval gauč, takže... To je jedno, jdeme na to, vítám vás tady na kanále na Sinotipu. Tohle to nefunguje, ten bonus, ten rovnou přepíšeme. Tak, jdeme na to. Vítám vás tady na dnešním streamu na Sinotip online kasinu na Sinotip Twitch kanále. Takže jdeme si to tady společně užít, tak... Proč, jakoby... Tady jako si někdo šteloval? Proč tady nefunguje jako nic? To tady si někdo šteloval zase ve Streamlapsu? Ty vole, já to nechápu, kdo tam vůbec lezl? Zase... Ach jo, čete, vydržte, já se omlouvám, ale... Tak, počkáme si na... No, někdo si tam přihlašoval, ale já nevím, kdo to byl. On se tam někdo přihlašoval. No, doufám, že mi ten kód pošlo, no, to nevadí. Tak uvidíme, no. Tak. Jdeme na to. Čau Lumpajzi, čau. No snad to bude všechno v cajku. No už jsem se lekl. Už jsem se lekl, že mi to vůbec nic nedá. To bylo 30, 60, 90, 210, jo navíc, za nic. Docela za mě v pohodě.
Tak a už by to chtělo jenom poslední tři koule. Už poslední dvě jenom? Pojď! Poslední dvě se mi nikdy nevyzbíraly. Cítíte plátno? To by bylo dobrý, to by bylo hodně dobrý plátno, tak pojď! Pojď! No tak, plátínko, klikám pro štěstí, teď! Tak to jsme GG. Dolietali jsme. Nevadí. Nevadí. Tjua, to by bylo hodně dobrý. Dvojnásobek by byl moc hezky za 900. 450, poprosím, jestli byste mi našli výherce, děkuju moc. Předpokládám, že kód asi dneska nedostaneme, tak uvidíme, no. Je to škoda, ale. Ale tady jsou free roundy na Big X. Hele, dáme si tady... Zdraví... napsali mi. Napsali mi, nevěřím. Nevěřím. Vyzkoušejte to. Vyzkoušejte vykřičník. Shop. Už to funguje. Už to funguje, kamarádi. Let's go. Už to funguje. Už to funguje. Jo, Greenhorn má docela dost bodů. Když se podíváme, kolik už máte bodů. Kdo teda? To Greenhorn má hrozně velký náskok. Co se tam, to, jak, to, že máte tolik, jak to, že máte tolik bodů? Proč máte tolik bodů, jakoby víc než ostatní? To nechápu. Co se... Impěčko, gratuluju. Impě... To je uživatelský jméno na synotyp, jo? Předpokládám. Ukládám si to. Není zač, ahoj, ahoj. Já teď přemýšlím, proč jako tady jsou takovýhle rozdíly. Že to se asi daroval někdo body, nebo jste dělali... To asi dělal... Magnet mu dal 500. To je jedno. Vypouštím z hlavy. Vždyť na tomhle tom kanále nemůžou být předplatitelé, tak jak mohlo dělat kolo štěstí pro subs. Když to je, to jsou věrnostní body jakoby čistě na kanálu synotypu. Ne, nikde jinde, to nechápu teď. Lakári, prosím tebe, v 9 hodin na mém kanále to budeme řešit, jo? Dneska zapínáme. Killdane, dneska nebudeš moc vyhrát free spiny, jo? Sorry. Ha. A za co Jarku rozdával, netušíš? Bonus ještě jeden. Hele, a Streamlabs jsem napárovaný na zařízení. Chodil jsem přes notebook, tak teď jsem na telefonu pod stejným nickem, ale zvírám od znovu, i když se vidím v top 10 bodech. Hele, ono když to zapneš, tak se ti ukazuje nula, ale potom se ti to refreshne. Držte. Chtěl jsem se ti omluvit za zprávy na tvém kanále, písal jsem ti blbosti, protože ti závidím. Mě nemáš co závidět, brácho. Zrovna dneska mi není vůbec dobře. Mně přijde, kdyby se dneska snědl něco špatného a mi prostě těžko od žaludku a jsem z toho úplně nešťastný, nevím, co s tím dělat. Ok, Jarku, a kolik bodíků netušíš, abych věděl, jakoby, jak se od toho odrážet? Včerejší survival byl... Včerejší survival byl v pohodě.
Dneska se těším na kmenovku. Dneska se těším na kmenovku. Hltal jsem to každým soustem. Nemusíte se bát. Každým soustem jsem to hltal. Jinak, kamarádi, musím se vám pochlubit. Víte, jak to je. Ale podívejte se. Už je mám na sobě krásný. Boom. Nádhera. Luxusní hodinky. Jsem spokojený. Fitečko, zdravíčko. A vidíte, to jste mi připomněli. Já si potřebuju dneska napsat. Potřebuju si dneska napsat jenom ohledně fitka. Ještě permice, vydržte. Tady to mám připravený. Ty vole, škoda, že se to nepropojilo. A Apple Watchky, kvůli fitku. Nevím, jestli to jsou nejlepší hodinky do fitka, ale mi se to líbilo na ten sport, na tenis a takovýhle věci. Já, že nějaké Rolex? Mně se to nelíbí ty hodinky. Prostě, nevím. Já jsem jenom hodinky nenosil. Mně si tohle to líbí kvůli sportování, kvůli ničemu jinému to nemám. Kupoval jsem si to fakt jenom čistě na sport. Abych viděl, jak moc cvičím, jak moc makám, kolik bych měl hubnout. A když mi to řekne, a stávej ty líný prase, abych se hýbat. Teď si dlouho nehrál tenis, že? Jak to? Keldane, byl jsem v neděli na turnaji a vyhrál jsem ho. Takže netuší, kde se stala chybička. Krásný večer všem ještě jednou, ahoj ahoj. Jinak, já jsem za sebou, já vám to klidně ukážu, já tady mám hrozný bordel, ale já jsem za sebou měl obrovský gauč. Gauč 3 metry na 2 metry, ale potřebuju tady dát nový plátno, budu prodávat, hele, kdyby někdo chtěl koupit green screeny, napište mi, jo, mám tady k dispozici dva obrovský green screeny. Adamíku, mě to nic neříká momentálně. Momentálně mi to nic neříká. Já se chci udržovat ve formě, chci cvičit, hlavně hrát tenis. Tenis mě baví nejvíc. Lumpač, ty dneska jsem ho přivezli, jo? Dívej, hele. Koukejte, jo? Podívejte se, co tady mám teď. Úplný prázdno. Já jsem si skřív ten prst. Mám tady úplný prázdno, jakože úplně. Tady byl obrovský gauč, ještě tam do druhého plátna. Takže musím vymyslet, co tam dám. Plátno budu zavěšovat tady ve středu na takový ty stojny a plátno ještě pod sebe, abych se mohl hejbat až dozadu. Tak co je, respine? Nefunguješ dneska nebo co? Respin dneska nefunguje očivně. To jsou kouzla. Ty green screen kouzla jsou úplně excelentní, co si budem, to se mi strašně líbí. Ale kdybyste viděli upřímně, jaký tady mám bordel, to je fakt strašný. Tady prostě, tady mám ruletu chlastací, jsou tady nějaký hrátky, je tady krabice od starý tý, grafiky, mám tady Pokémony. Mám tady Pokémony z roku 2021 z McDonaldu, mám tady celkem 20 balení. A to bylo ke každému menu, že jo? A ještě jsem to neotevřel. Takže jsem si vlastně po třech letech řekl, že to asi otevírat nemám potřebu a třeba to ještě dalších 10 let nechám zavřený. Kilda, nemyslíš? Hecnem to, Kilda, ne? Hecneme to. Já to mám zavřený, no a mám to tady v šuplíku. Třeba to půjde na hodnotě, je to dost možný. Když to otevřu, tak to nezjistím. To si děláte srandu. Tohle mi padne za 5 korun. Tohle mi padlo. Za 5 korun Maxvin. No tak to už mi nic nepadne, že jo? 320, to je 6... To si děláte legraci.
Bo se, já jsem mohl mít 3200, já bych to dal za pade, že jo? Tak jakoby já ty Pokémon kartičky, já jsem si to fakt jenom koupal ze strany kvůli menu. Jakoby, abych teda, takže jsem si dal menu a měl jsem tohle 100, koupil jsem si toho víc. A nechám to tady zavřený. Když pak někdo bude chtít kompletně jakoby udělat nějaký unboxing z McDonald's, když v roce příklad 2030, 2040 budou chtít otevírat kartičky z roku 2021, tak chápeš, tak si řeknou, proč ne, že jo? To maso ne za 50, je 3200, ne? Je to 62x, nebo něco takového? 7, nebo... 64x, no 3200. GG, promeškal jsem svou jedinečnou příležitost. Pojď na čtyřku mi to dej. Dej mi to na čtyřku a já budu ti vděčný, slibuji. Vděčný ti budu. Prosím. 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 Dobře, poslední 10 otoček za 50. Pak jdeme chytat bonusy, asi nějaký, podíváme se. Dal bych si dneska nějaký kajot, mám dneska chuť na kajot, nevím proč. Ježkovi oči, tak to jsem promrhal dneska tu příležitost. Tak to je To mě docela líto. Hele, mám free roundy, tak se na to pak podíváme. Ty vole, já chytnu prostě při prvních třech otočkách dostanu 300, jakoby 64x. Pa. Netuším, Majo, neviděl jsem ještě. Tady jenom 9 linií. Pokud nepadne ten kabaret, aby to bylo 81, jasně. Tak to je docela smůla. Ty jo, to mi neříkej, že dostanu dead otočky. Co to je? Včera se dařilo, dneska se nedaří, nebo jak? Kolik? Kolikže? Plátinko! No tak to jdu fuč. Tak to už nic nepadne. Big X free spiny. Na Panda Boy nedělají nějaké top quality. Co to je Panda Boy? Panda Boy, co to je? Chtělo by to ještě bez symbol a masakr? Já jsem spokojený s tímhle s tím. Já se spokojím s málem, takzvaně. Ale všimli jste si, hele, všimli jste si, jak se rozmnožili ty streameři, jak to dělal ministr kočky, pak jsem začal já. A najednou je tady další, tamhle jste na tamhle. Poprvý, já jsem chytil poprvý X-ko, co to je? Co to dělá? Co to dělá? Krát tři. Teď jsem to vůbec nepobral. Co to bylo? Bylo jako 15x, ale... To jsem nějak nepochopil.
Panda Buy je nějaká čínská firma, co dělá vysoce kvalitní repliky bot a oblečení. Proč by si to někdo kupoval? Já streamoval Gambu ještě před ministrem, rád bych podotknul. Já myslel na spolupráce, Rožo. Ne, že jsi to točil jako za svoje. A nebylo to pravidelně. A jinak vím, že si dělal Gambu nějak. Vím, že ještě... Někdo dělal Gambu... Jak se jmenoval? Ale dělal zahraniční. Takovej zarostlej týpek. Já jsem miloval ty nervy, co u toho měl. Jak se jmenoval? Neznáte ho někdo? Rožo, ty bys mohl vědět. Mně vypadlo jméno, vole. Proč? Tak děti si kupují a flexí, že mají Travis Scotty za 25 a Louis Vuitton také pičuje. Teď na Vinted jsou samé fakey a hlavně Airpody. Já nechápu, kdybych si něco chtěl koupit, tak si nekoupím levné věci, jako. Ale já nepotřebuji mít drahé věci, já mám tričko za 300 korun. Mám jich tady 20 v šuplíku a jsem spokojený, jako nepotřebuji tady mít značku nebo něco, aby to vypadalo, mi to je jedno. Já dneska šel, jakoby do Hornbachu, řešili jsme podlahu novou a takovýhle věci, dáme kuchyň. Já jsem našel v kraťasech, z Decathlonu, za 190 korun. Měl jsem pantofle za 200 korun na sobě a šel jsem. Jinak jsem koukal, Rožo, že vám rostou čísla, jsem viděl 500 lidí na streamu. Jste to trošku přepálili, ne? Horší je, jak teď lidi prodávají fake AirPody a iPhony. To stejně jak u tebe? Jo. Rozdíl, no, že mě se tam zapoje 150 až 200 lidí a vám 50, ale to nevadí. Nesmíte to přepalovat, tolik kluci. Hele, co jsem to chtěl? Když kupujete iPhone, tak vy si ho musíte přece vyzkoušet, ne? Oni si to tím vynahrazují, koupí si tam tričko, které stojí třeba 3000 a tam ho mají za 400, prostě vynahrazují. Já to nechápu, co v dnešní době znamená to, že máš drahý oblečení. Já jsem to nepochopil nikdy. Já jsem to nikdy nepochopil. K čemu to jakoby je? Netuším. Co bych, ty vole, kočičko bych si mohl dát. Chci jít dát, já nevím, dobrý, já byl... V mladém věku to stejný. V mladém věku, když mi bylo 18-19 a koupil jsem si někde něco drahé, tak jsem si jako myslel, že jsem jako něco víc. Ty vole, bylo to první rok a pak jsem si uvědomil, že jsem úplný debil. A říkám, že to absolutně nemá cenu. Proč jsem vypnul zvuk vůbec, to jsem nechtěl. Neudává to vůbec nic v dnešní době, vůbec nic. Jinak, hele, když už tady seš, Rožo, mám otázku na tebe technickou. Mám na tebe technickou otázku. Jako fakt technickou. Nebylo ti líto, že jsi přejmenoval jakoby svůj kanál, který jsi vybudoval? Já jsem to nedávno řešil tady s kamarádem a řešili jsme to, že vlastně jakoby ty jsi tam budoval jakoby svoji značku, sám sebe, že jo? Něco jsi tam vytvářel, obsah a tak. A jakoby, že jsi to takhle lusknutím prstu jako přejmenoval. Jestli ti to třeba nebylo líto nebo něco. To mě jako upřímně jako zajímá jako takový názor. To mě jako z mého hlediska, protože mě by bylo hrozně líto přejmenovat kanál, který prostě tady máš kolik let. Teďka nejdou moc už boty, teďka jsou trend voňavky jako JPG a tak. Co je JPG? Já třeba spíš nechápu, když třeba jako někdo chodí do práce. Miluji, když lidi chodí do práce, jo, jste si nemysleli, aby to zase někdo nevystřelal z kontextu. Když někdo jde do práce, nevydělává až takový peníze, ale pak si koupí třeba tu Louis Vuitton kabenku za 30 tisíc a jdou s ní, ne? A já říkám, není vám to třeba blbý? No, jakože, asi. Dá se to kdykoliv přejmenovat zpět, já jsem stále Roža, nebo žádný brand. No tak jakoby, já jsem taky Adamko, ale vytvářím jakoby značku, podvědomí o kasínech, že jo. Adamkova herna, tohle to prostě, jo. Tak proto jsem myslel, že takhle chceš budovat. Ale tak hlavně doufám, tak si udělej prosím tebe, doporučím ti, já ti to spíš napíšu, protože tohle to nechci jako psát do toho, do tady veřejně.
napsal jsem ti to na Messenger, ať to tady neřeším, protože znám, jaký jsou, vím, jaký jsou lidi u nás. Tak. No jinak, hele, co jsem to chtěl, ještě jsem něco chtěl říct a teďko nevím co, no. Něco jsem chtěl říct. No jako, teda Míku, já nevím, no, ale prostě jakoby, hele, já... OK, Rožo, OK, dík. Jinak, neplánuješ třeba jet do Prahy nějaký turnájek, nebo na Rozvadov? Plánujeme udělat partu, že bychom zajeli na víkend třeba na nějaký turnájek, kdyby jsi chtěl přidat. Jarku, čauky, čauky, čauky. Potřebujeme trefit nějaký pořádný turnaj, ideálně na Rozvadově, no. Už... Jako my řešíme, no, řešíme, že bychom si zajeli na ten pokr na Rozvadov. Jinak čekám na schválení, kdy budeme mít ten pokrovej turnaj, vždycky jednou měsíčně, tady na Synodtypu. Bude speciální turnaj, kde budeme hrát, bude to jakoby přímo se mnou. Bude tam vlastně speciální odměna, když mě vyřadíte. To se hrozně těším. Čekám na schválení, takže potom vám to vypustím ven. Jinak ode dneška za týden, zítra to vyhodím na skupinu, příští týden ve středu bude speciální stream s Michalem Holánem. Takže... Och boj. Takže to musím to odpropagovat pořádně na tom Instagramu, na těch sociálních sítích. Zítra lumpaj, zítra už mám připravený. To nebudete ani potřebovat žádný dubbing, jakože... Hezky. Vyhrál jsi. Tak, dámy a pánové, právě se spustilo slosování o free spiny. Takže pro zapojení napište do chatu vykřičník join a můžete se začít modlit. Přál bych to každému, ale každý vyhrát nemůže. Ty vole, počkejte. Je to ta, co má rád... Ne, to není ta, co má rád magnet, ty vole. Čau prste, čauky. Jak se jmenuje ta, co má rád magnet? Ten co podobnýho. Jak se jmenuje ta magnetová? Ach jo. Je to ona? To není ona, ne? Ty vole, já si nemůžu vzpomenout. Ten join byl vtip, prosím vás. Já jsem vám jenom ukazoval ten dubbing. OK. Dalo mi to výhru, takže jedna šance zvednout. Nebo má dát takovou tu klasickou, že když vám tam padne výhra, tak to jakoby ty symboly jsou zlatý. Fruit Awards. Jo jo. Hezky, pěkně. Fafl je top. Co? Jaký hate? Neřekl jsem ve finále nic špatného. Neřešil jsem nic. Takže asi tak. Žádný hrozí tady nerozjíždím, takže easy please, easy peasy klid. Já to mám takzvaně na párku. Tak pojď magneto, hele, to je takzvaně magnetovice tohle z toho. Ale uvidíme, no, Fruit Awards. Yeah. Jinak, prosím vás. Kdyby tady byl nějaký řemeslník, který umí malovat hezky nebo dělat sádroše, potřebuju. Ty moji nemají prostě čas, bohužel, a nepotřebuji jako tolik toho. Du.
Melounky, počkej. OK. Fafl je top. A kdy jsem to řekl? Před 5 minutama? Jenom jsem řekl, že to přepálil, ale nic jinýho. Což bylo jako upřímný od srdce. Toť vše. Já nevím, mě to je jedno, já vím, že ti to může dělat někdo z chatu, toť vše. Mě to, já to neřeším, jenom jsem ti to řekl, mě to je úplně šumák, rožíku. Na šumák. Proto jako říkám, že nechápu, že nějaký hate, mě to je šumák, já to vím, mě to je jedno. Já to neřeším, jenom jsem ti to řekl. Takže jako, takzvaně naklid. No a co? Jak to šlape jinak, Rožo, povídej. Povídej se, povídej, jak to šlape. Ty vole, tak co je, já potřebuji aspoň nějakých 100-200x. Mája řeší, no tak tady, ženský tady furt řeší takovýhle hovadiny. To já nemůžu radši ani číst. To já, kdybych tohle řešil, tyjo, tak by mi přítelkyně dala takhle za uši. No jinak už jsem, hele, už jsem za vás, za sebe našel i náhradu. Když budu na dovolený, tak streamy furt pojedou. Z mýho kanálu. Už jsem si našel náhradu, jsem velice spokojený. Takže doufám, že budete mít radost. Takže já budu hezky na pláži, já vám tam někdy zapnu stream od moře z nějakého baru. Zeptám se, doufám, že to půjde, že bych zapnul stream z Irl Casina. Nevím, jak to tam bude s natáčením heren, ale bylo by to fajn. Tomasone, prosím tebe, v pondělí se to bude kompletně posílat. Čekali jsme, jestli tam dopošle tomor nějaký jakoby speciální merch. Bude to až na květen, takže budeme rozesílat tyhle ty balíčky, které tady momentálně máme. Máme tady toho spoustu, mám tam ještě pro lidi něco extra. To budeme rozdávat se zítra. Je tam toho spoustu, hodně věcí, no. Nedá se stíhat všechno, teďkom jsme řešili i nějaký nový jakoby projekty, je tam toho hromada, takže máte se na to těšit do budoucna, no. Což je fajn, což jako, když se něco furt děje, někam se to posouvá, tak to je fajn. Máme pro vás i připraveny nějaký specialitky na mistrovství, jak ve fotbale, v hokeji, euro, cokoliv, je tam toho spoustu, máte se fakt na co těšit. Tak co je za 30 ton? Jej. To nejde jako hrát za míň, jo? Dobře. Já přemýšlím, na co skočím. Ach jo. Tak. Zkoušeli jsme všechny Tom Horn hry tady. No já se těším, až bude u mě Foster mistrovství hokej. To bude legendární. To bude... Těším se na to. Bude to skvělý. Prostě tam se mi líbí, že fakt prostě najednou Češi jsou fakt Češi. No hele. Jo a prosím vás. Chlapci, ženy, moji děvčata. Jak se říká panovotní samurajové, nebo co to je. Kdyby někdo chtěl, budu prodávat počítač. Nevím teda, co byste s ním asi dělali, kdybyste ho někdo chtěl, ale to je vaše věc. Potřebuju nový počítač pro sebe a budu prodávat starý počítač, kdyby někdo chtěl. V téhle hře jsem zapl 1000 otočení a knížky padly až na 500 spin, takže minus 40 z bonusu 400. Já ti ukážu, jak tady chytat knížky, teda včera mi teda nepadly tady na téhle hře. 4090 budu skládat, komplet novej. Prostě úplný prostě monstrum, ale bonus? Škoda. Maheli, je to pod streamem.
Ale na mém kanále teda, když půjdeš na můj kanál, tak tam je jakoby dole, tak tam je kompletně jako můj seznam. Můžeš si to počíst. Free spiny gratis PC. Já bych vám dal ceničku, kluci. Já bych vám dal lepší cenu. Ne, tak já se toho zbavím, že jo. Já, když jsem prodával předtím starý počítač, který mě stál 90 tisíc, tak jsem ho prodal za 30. Po 3 letech používání. Což jakoby bylo fakt pod cenou, ale jako chtěl jsem se toho zbavit a měl jsem klid, že jo. A tak co je to tady dneska? Včera nás to tady nabonusovalo a teďko nic? Mám to dát do shopu jako za 1 000 000 bodů, jste se zbláznili. Jinak, jestli to vyjde, dneska jsem měl ještě komunikaci s nejmenovanou osobou, nechci tady ještě jakoby vytahovat, ale je dost možný, že budeme mít kompletně nastaveného vlastního bota v chatu, který bude automaticky spouštět typovačky, když ho tady zmáčknu v počítači, automaticky spustí typovačku, automaticky to zastaví všecko a plus ještě kompletně na typy, na hledání typů a na dvojitý účty. Uvidíme, kolik to bude stát, čekám na schválení, ale řeší se to, dneska jsme to řešili, takže chci, aby se všechno usnadnilo, urychlilo a bylo to mnohem jako plynulejší a jednodušší. Pando, je. Hele, Unlucky Cat, prostě nějaký monstrum, buď Intel nebo AMDčko, no uvidíme, co to bude. Nějaký prostě monstrum, prostě s nejlepší grafikou, s nejlepším vším, no prostě. Ať to tam koupím. Bonus? No, jak bych řekl pan Holan. Bonus. Dobře, tak mám tady jednoho výherce už. A potřebuji ještě 4 na free spiny. Dobře. Kolik si myslíte, že mi padne výraz tohohle bonusu? To je strašný symbol. To je strašný symbol. To je fakt strašný. Typujte, kolik si myslíte, že nasype tenhle ten symbol. Ježiš, to jsem to udělal. Jo, už to vidím. Je to krásný faraon, tak ne, že by se byl nějak extrémně nadšený, ale tak. Ty vole, kolik mám tady zpráv. Já jsem si potvrzoval Apple Pay, já jsem si říkal, co to je. No, uvidíme. Stopneme to. No, protože vlastně já tady neočekávám momentálně velkou výhru. To jsem teda vychytal na prd symbol teda. Z něj teda nemám velikánskou radost. Nedá se nic dělat. Ach jo. Aspoň tři. To je tak 800 vlastně. Jo. 800. Aspoň něco. 1140. Hele, je to těžký takhle rozestarat se o stream a okolo toho, nebo to prostě už asi automatické, že? Boží prst, jak se to vezme? Tam je velký pro a velký proti. Můžeš si koupit nějaký základní vybavení a mít to na parku, jak se říká. Nebo si koupit... Tyva, už jsem si říkal. Nebo prostě všechno si připravit, vytopovat to a prostě učit se, zjišťovat, vytvářet, programovat, je tam toho spoustu. Jsou tady streameři, který prostě si koupí vybavení a jsou spokojení s tím, co mají. Viz Caesar, ale to už je v pohodě, protože už jsem ho dokopal k tomu, aby si udělal lepší kvalitu streamu, aby si zainvestoval do vybavení, vypadá to mnohem líp a jsem rád, protože spolupracujeme, takže jsem rád, že to vypadá tak, jak to vypadá momentálně. Ale říkám, dá se to dělat tak prostě na low cost, dá se to dělat i prostě, když to člověk přepálí. Je to investice, je to prostě investice, no. Nic jiného. To maso netuším, kolik to bude stát, vůbec nevím. Mám ho rok. Teď je to rok, co ho mám.
Tomasu, ne vůbec, já jsem nekoukal, kolik se to pohybuje, vůbec netuším. Já když jsem to kupoval, ale stálo mi to asi 80, něco takovýhleho. Nevím, nevím, kolik by to stálo. Já nemyslím, mám hlad, nebo jestli mi jenom špatně vodžal. Já ne, já jsem dneska jako, jestli jsem něco špatného snědl, nebo to je ten, že si asi zvykám na ty proteinové nápoje a všechno, co okolo cvičení je. Nevím, je to takový zvláštní, tak jako by kdyby můj žaludek se prostě s tím pral a nedokázal to přijmout, což mě docela trápí, ale uvidíme, jak se s tím žaludek popere. Já si myslím, že můj žaludek je docela trénovaný. Kdo trefil? Počkat, přesný typ. Unlucky Cat. Illustr Gamba, to je uživatelský jméno, předpokládám. Kopíruju si. Tak. Já právě, že pivko nemůžu. Mě pivko nedělá vůbec dobře, z čehož jsem docela smutnej. Kam jsem chtěl jít? Na extra nechci. Na to nemám nějak chuť. Steak za 20 bych mohl dát. Ahoj, zdravím, zdravím, zdravím. Já pivko nemůžu, no, mě pivko nedělá dobře. Naposledy jsem pil pivko, teda, samozřejmě kombinoval jsem to se slivovicí a rumem. Nejdřív byl rum, pak slivovice a pak jsem to zapil dvouma velkýma plzněma. Tak kamarádi, to, co mi udělal žaludek, jsem normálně myslel, že mi praskne žaludek. Nevím, jestli něco neřádí, mám nějaké střevní problémy. Jakoby máš, nebo počkej, to se směješ, nebo ne? Já bych se nedivil, jako že by něco lítalo, jako cítím se na to, že by se měl mít nějaký střevní potíže, ale nevím. Nic, co bych nezvládnul. Mám, no, tak se drž, já nevím, čím to je. Že by, je možný, že něco lítá ve vzduchu. Chodíš do kasin si zahrát automaty? Ne, chodím často na pokr. A v mezipauze si někdy zahraju automat, dám tam za 500, za 1000 a prostě, jak kdy. Aluš, já ho hraju, ale mě nedává bonusy, takže ho nehraju. Počkej, já ho hrál, dokud ty dával, pak mi přestala dávat bonusy a přestala mě bavit ta hra. Tady jsem dnes točil přes 150 toček a žádný bonus, dnes mě Jaguar zklamal. Já bych ho měl dát spíš za 5 nebo za 10, aby mi ten bonus padl. To si myslím já teda. To si myslím já. No ale jakoby... Co s tím je dnes? Jakoby chápu, že včera ty bonusy jakoby byly o něčem jiným. Neříkám půl slova, ale... Uvažoval jsem si udělat online kasino, ale tolik podmínek, chtěl jsem... Kde se užívají na zranění? Zára Míku, to není vůbec jednoduchý. To už se řeší tady u českých kasín, že by tady mohli být nějaký živí díleři, ale... Fuhá, kamaráde. To schvalování. Licence. Ministerstvo financí. Kamaráde. Masakr. Masakr. Dneska odepsáno. Nic, dneska nic, jako... Co je živá hra, to znamená, že vlastně kdybyš hrála ruletu, tak hraješ ruletu, ale tam je živej dealer, který ti to živě roztočí, hodí ti to a máš tam kameru na, jakoby na tu ruletu i na toho člověka. Prostě jak kdyby si byla v kasinu, akorát je to online. $30 milionů minimálně na účtě. Dobrá investice. Před dvěma týdny jsem byl v kasínu a týpek vedle mě vytal z toho za hodinu 780 na auto, to znamená žádka za... Jasně, ale takováhle výhra ti přijde jednou za život a upřímně, když ti přijde takováhle velká výhra, tak tam se láme chleba. V ten moment tam se láme chleba, jestli se z tebe stane velký gambler anebo člověk, který to bude mít v hlavě furt srovnaný a bude hrát odpovědně. Jo, Aluš. Ale co budeme dělat? Máme tady hodinu a tisíc, ale jako 3-4 tisíce fuč? Bez takhle, lusknutí prstu.
co budeme dělat? Co budeme dělat? Tyjo, to je úplně, jsem z toho nešťastný. Hrade se nějaký pokřík, že bychom si hrali pokřík. Je to mrtvý, jak nedá si nic dělat, že jo? Co se dneska? Probíhající. Ten už se hraje voce, ten se taky hraje voce. Late track, aha. To už je jenom 10 minut. Dáme si pokor nebo budeme zkoušet štěstí na točení? Rozhodněte to vy. Zjišťoval jsem si provozovatele kasina, letí jsou skřítí. Asi logicky, jo, skrytí pod jinýma jménama, protože jsem zjišťoval, kde bydlí a v panelu jako asi nebydlí, si myslím. Budeme hrát zodpovědně. Budeme hrát zodpovědně a pokecáme si u toho a uvidíme. Ach jo. Kam jsem se to dostal? No. Mám tady pak ještě soutěž, uděláme si za půl hodinky si uděláme soutěž o zbylý free spiny. Jo? Tak nikam neodcházejte. No jakoby, nevím no, je to prostě, je to prostě investice, no ale 30 milionů na kasino. A to nepočítáš kolik lidí. Jakoby nedokážu si představit ty vstupní registrační bonusy, že to fakt lidi vyberou a jenom to jakoby a nevloží a vyberou. Kolik jim musíš dát třeba ten nával, ten prvotní nával, kolik musí být, když se prostě objeví nový kasino. Co to bylo úplně za co to bylo? Já to netuším tady míku, tak to je jakoby, já si myslím, že provider jako takovej bude mít, jak se to jmenuje, provider jako takovej bude mít jakoby daný částky, který ti prostě dá svoje prostě kasína k sobě, jako teda k tobě. Ale to je tolik práce s tím. Já jsem rád, že se tady můžu zamačkat, zahrát a jsem spokojený, že nemusím vůbec nic řešit. Tento rok letím do Ameriky na dovolenou a 100% zastávka bude na Vegas automaty. Já plánuju, že prostě počkat, vydržte. Jo, to je Praha 15, já jsem si říkal, co to je, dobrý. Jaká uzavírka. No, já jsem si říkal, že mám v plánu, dám si to k 30. Až mi bude 30. Dám si cestu k narozeninám do Vegas, vezmu 100 000 a půjdu si zahrát. Takže asi tak. To je můj narozeninový, to je moje takový narozeninový přání k mým 30. narozeninám. Jet do Vegas. Krásných udělat 100 000 k tomu a zahrát si na krásných automatech v Las Vegas. To je zážitek, to bude zážitek. A hlavně tam to můžeš točit. Tam to točíš, nahráváš a tam je to úplně v pohodě. Takže z toho bych klidně dal i stream. Unlucky Cat, zítra budeš mít připsané free spiny na, já ti to ukážu, tady i bonusový promo dneska. Když vložíte 500 korun s promokodem PP200, vklad protočíte 3x, dostanete 15 free spinů po 5 korunách na hru Monkey Slots. A zítra, kdo jste vyhráli tady typovačku, tak je to 50 free spinů po 2 korunách a taky na Monkey Slots. Zítra dopoledne to bude připsané. Ach jo, kdybyste nedal ty, tak mu to dám. Bohužel. Kvína Jack do Jack 10. Ukáž. Hele, Flash Draw, King. Ukáž. No jasně, čapnul bych to ze vším všudy. Nevadí. Více kyslíku ve vzduchu, to tam budeš 3 dny. No, procento tam pouštěj. Je to ze zákona daný, to jsem někde četl. O procento ti tam pouštěj víc. O víc už je nesmysl, je to nezdravý. Pokud se nepletu. Já nevím, teď nechci kecat, tam myslím, že to je procento. Že vy máte procent, jakoby kyslík ve vzduchu je 21 a oni tam pouští třeba 22, 22,5 příklad. Takže vám se nechce spát a vy jste furt jakoby úplně fresh, úplně okysličený a jedete bomby. Bych se nedivil, kdyby tohle se dávali do IKEA. No to na míku, že by ti tady z počítače, že by ti tady
z počítače. To kolem jenom. Nebudu re-raisovat, uvidíme. Vůbec si neznám ty týpečky. Ale ESO trefený. Ace King, že by měl, to zjistíme. Jako kdyby ti tady online kasina vypouštěli z počítače jakoby vzduch a ty úplně. To by bylo fajn. To bude... Jo, ty nemáš ESO? S čím jsi to tam raisoval, ty vole, na tom buttonu, ty blázne? Hele, mám kamaráda z kasina, on říká, že vždycky musíš dorovnat button, jo? Tak schválně. Ne teda podle toho, co tam padne za sásku. Ne, je to hustý, je to fakt hustý, je to fakt hustý. Nebudu lhát, jako viděl jsem to, jako nezažil jsem to na vlastní oči, takže nedokážu, no spíš na vlastní oči, na vlastní kůži, nedokážu říct, no to raise, vole, to je jasný, ale vole, ne, když to dáš, tak to dám taky, protože už to je zadarmo, že jo? Je to z buttonu, že jo? Jsem to chtěl jenom callnout, jako přátelská hra, vole. Jsem si vzpomněl na Mikyho, stejně to dám, vole. Easy, pojď. No, tak nic, no. Button musí vždycky hrát, no tak pozice, no. Bohužel, jako netrefilo mě to. Samozřejmě, že to má nějaký nesmysl, tak to nedám. Já jsem si vzpomněl fakt, hele, teď jsem si fakt vzpomněl na kamaráda. Ale, jak říkám, teď jsem nedávno v kasinu. A přesně, ale pozice. Tady jsem byl já, to je hijack, nebo Kato, počkej. Katov, nebo já už teďko nevím, jak to je. Button, malej, velký a UTGčko. Malej, velký UTGčko, race. Byly blindy 612, race 2,5, já osmičky call. Button, re-race 11 000, small, all-in 14 000. Big blind zahodil, UTGčko, call. A já říkám, dobrý, tak do toho potu s těma osmičkama už se budu muset podívat, protože vím, že Button to za mnou nemůže přeposlat. Protože tenhle dal jako 14 all-in, tak jsem to callnul a Button call, že jo. A flop, jack 8-8. Pokřík na flopu, díky moc. UTGčko z první all-in. Kam dobrý, tak re-race hole, co mám dělat. Button ukazoval esa, že zahodil, a protože ten už mohl ukázat, protože small blind byl all in. Ten měl queeny, ten měl desítky a já měl osmičky, že jo. Stáhl jsem to komplet. Takže jo, ale říkám, to je poprvé, co se mi to stalo, že jsem flopnul jako takzvaně nuc. A frér s těma esama na tom button úplně jako bys přiledl úplně, že na shledanou esa. Ale dobrý. Už jsem tam dostal, já jsem tam dostal vlastně Royal Flush se Straight Flushy dohromady. Už i poker a i full house, už jsem tam dostal veškeré kombinace vlastně momentálně v tom kasinu, spokojený. Budeš v Česku propagovat zahraniční zásuvky a dostal 100k pokutu, zda znáš Lukas Z. Tadamíku, já jsem dostal pokutu za zahraniční kasino 250 000 korun. Takže asi tak. Ale nevěděl jsem to. Protože jsem netušil, že to musí mít nějaký licence, až pak jsem si o tom něco zjišťoval. Jo, tady Míko, ale já jsem to neviděl, to bylo už před 3 rokama skoro. Ale prostě jako netušil jsem to, že prostě když to nemá licenci od ministerstva financí u nás, tak to prostě dělat nemůžeš, já jsem to netušil, bohužel, doplatil jsem na to, ale na si nic dělat. Jo, přišel mi dopis, ale nebudu jmenovat, to je jedno, vyřešilo se to takovým způsobem, já jsem s ním telefonoval, komunikoval jsem, neřešil jsem to, říkám dobrý, v klidu, jsem debil, netušil jsem to. Přišel mi takový leštos papíru, 37 stránek a na každý stránce prostě blablabla, paragrafy, tohle a potom tam byly prostě takovýhle seznam, kdy jsme řešili, kdy jaký stream jsem byl, kde jsem byl, co jsem točil, v kolik hodin, kde je záznam atd. Někdo mě udal na celní správu, bohužel, celní správa, když vy někoho udáte, celní správa na vás bude muset v nejbližší časovém horizontu nasadit agenta, který na vaše streamy chodí, když streamujete, a nahrává to. Nahrává veškerý vaše, on to prostě zapne nahrávání a kouká. Vypne, hotovo. A takhle se až do nějakého bodu se to dostane a pak vám to takhle pošlou. Nejdřív vám přijde kontrola, tam zjistíte, co jste všechno provedli, takže vy to smažete, uvědomíte si, že to dělat nemůžete a bohužel, hotovo. No, takže se to
smazalo a pak se to řeší s pokutou, no. Hele, nedá se nic dělat. Tak, tak to prostě je. Hele, tak to prostě je. A tím bych jako to uzavřel. Já jsem varoval ostatní streamery. Ohledně jakoby těhle z těch stránek. Bohužel, nikdo si to nebyl k srdci. Když jsem to řešil, tak prostě mě banovali, abych prostě jim to nepsal do četu takhle blbosti. Protože, ano. Takže asi tak. Lumpajzi. Ten tomu to přišlo, ale on to smazal a nic mu nehrozilo. Ten si to dopracoval někam jinam, bohužel. Tak to je, já nevím, jak to funguje. Hele, říkám, já jsem to dělal jsem to dlouho, vyprd jsem se na to, uvědomil jsem si, že vlastně, proč bych to dělal tam, když to můžu dělat tady vlastně pro český trh a můžu jakoby dávat povědomění o značce tady v Česku. Proč ne? Začal jsem to dělat a jsem spokojený. Samozřejmě láká vás to si někam odcestovat, vyzkoušet si to, ale prostě ať to zůstane tady v Česku. No tak to maso ne, jako to je každý svého štěstí strůjcem, tak se to říká, ne, nebo tak nějak to je. Když prostě člověk si neváží toho, co má a prostě chce víc a víc a dělá blbosti, nedá si nic dělat, no. Teď jakoby většina valnej streamerů, teď nemají ani živnost. To je třeba smutný, že prostě většina streamerů nemá ani živnost, že to ani neřešej. Což prostě je úplně fascinující. Ale prostě každýho věc. Každýho věc a říkám. Každý svého štěstí strujcem a každý ať si dělá, co chce. Jo? Ale jedno je teďko, to bylo někde ve zprávách, 15 let mu hrozí. Takže si z toho neberte příklad, choďte do práce, buďte poctiví a buďte spokojení, že můžete bejt doma a vážit si toho, než abyste byli někde za mřížema. Uf, tak to trvá, že jo, to trvá. A je to kolega, který streamoval to stejný, co já. A prostě podívejte se, a je o rok mladší. Je o rok mladší než já a teď mu hrozí 15 let, jo. Jenom protože je to blbec. Jo, tady Míku, já byl v pohodě. Proč na můj Big Blind, hele. Proč na můj Big Blind, uvědomíte si? To je můj Big Blind, jako já vám ho nechci dávat zadarmo, ale... dobrý fold. Hamplis takovou dělal hrozný věci. To je prostě, tak to je. Ale to je dlouhá. Hele, třeba si to uvědomil a bude úplně jako jiný, že jo? Takže asi tak. Bohužel, no. Víte, ono jako když vás zadržej, tak oni musí mít podklady, musí mít povolení, zadrží vás tohle a teď zjišťují, co se vlastně stalo, kdy, co, jak, proč a sepisují to, dělají ten zápis. Potom ten trestný spis jde někam, tam se předkládá a pak se to řeší. A to trvá rok, dva, tři, to je prostě podle toho, jak je to velký, že jo. Ježiš, to je hrozný. To víte, já mám nakoukaný ty opravdový zločiny na YouTube, takže... No, Tomaso ne, tak on prodával omamní látky a vyrábě, jakoby a prodával to mladistvím, že jo. Třeba 14, 15 let. To je Ramíku, to je strašný, no. Jo, hele, teďkon úplně krásný příklad jako u mě. Já jsem prodal něco na směnárně, nějaký peníze, přišli mi a za měsíc je tam nemám. Mám jakoby vidět ze zůstatku, ale vidím je, že v tom použiteli mě nemůžu použít. Tak volám do banky, řekli mi, že mi to neřeknou, že musím na pobočku, tak jsem jel na pobočku a tam mi řekli, že to je exekuce. Říkám, jaká exekuce do prčic? Ona, ne, tak tam volá, že to zjistí a že to není exekuce, ale že to je předběžné zadržení od policie České republiky a že prosím. No a jasně, že jo, protože dnešní doba kryptoměn a podvod a všeho,
tak prostě někdo si neužil někoho, že bude investovat, řekl mu, pošlete peníze na tenhle ten účet, já jsem odkliknul, ano, mě peníze přišly, pozval jsem mu prostě na směnárnu na nějakou kryptoměnu, frér zdrhnul a ten, co to platil, tak zjistil, že je podvedený a šel to nahlásit, že jo. A kdo vidí, kde jsou koneční peníze? Na mém účtě. Takže teď, a já jsem tam volal a říkám, jak dlouho to bude trvat? Říkám, nejdeme o peníze, ale jdeme o to, abych mohl využívat produkty a takové věci. To může trvat půl roku, rok a já, prosím. Říkám, cože? Takže ano, dávejte si fakt pozor, dnešní doba prostě zloději, skemeři, všechno. Je to šílenost, co se tady děje. Button. Já nejsem na buttonu, já jsem debil. Ježíš, tohle je moje chyba, já jsem si myslel, že jsem celou dobu na buttonu. Ježiši, to jsem nechtěl. Já bych to dělal na buttonu, to jsem udělal blbost. Tomáš, ne, každýho věc, no. Ale sranda to je. No nic, jdem se tady věnovat tomu, jdem se tady na to podívat, co se tady děje. Co tady máme v plánu a uvidíme. Jakoby když tam mám ESO a dával jsem 2,5 blind raise hijacku na skatofu. Měl bych prezentovat takovýhle decentní seabed. Tak uvidíme, co se stane. Borcovi vykradli účet z naše stream a on to callnul. Kolovraté, já chci, aby si zahodil, takže dám ti tady takový jakoby pod 50% barel, potovej. Proč se vykradli účet za 4 prachy na BMW, no a vykradli mu účet, no a policie furt se to řeší. Po 5 letech ponošli prachy a nevěděl za co, pak si uvědomil. Tak to je prostě. On to Já to čeknu prostě, co jsi tam prosím tebe koloval mi, ukáž. ESO, pátý, no. Ale nezahoděj to ty hráči prostě. Jakýmkoliv prostě můžeš mít lepší ESO, ale prostě zapřemýšlej tím zahodit. Ne, oni tady v Česku hráči nezahazujou prostě. Mně přijde, že ty hráči vám to dají s čímkoliv. Prostě prezentuješ silnou kartu, dával jsem 2,5 race prostě. Když za mnou byli ještě 3 hráči, court button. Mohl jsem prezentovat, mohl jsem mít Ace Jacka, Ace Kinga, Ace Queenu. Ale prostě to nezahodí, ESO pátý prostě. Majo, nehraju. Ještě když jsem mu dal 30% jakoby 30% bet na flopu. Tak to jako, ještě to prezentoval jako, že chci z něj vytáhnout víc, logicky, že jo. Pak jsem mu narval 50% a on mi to stejně dal, prostě. Tomasone, to si nemyslím. Tam to prostě ztrácí na hodnotě, no. Ale říkám, každýho věc. Nesoudím. Nesoudím a respektuju každýho věc. Hlavně respektuju každýho názor. Počká, tohle to musím dát jako označit jako přečtený, ať mi tady nesvítí. Říkám, každýho věc, každýho co dělá, já respektuju všechny lidi. Já vycházím s každým. Ty vole, konektory. Kolik máme? 40 blindů? Máme víc možná. Dáme minerace. 10, 20, 40, 50 blindů skoro, no. Pojď, zadefendu jenom. Krásný open. Tak pojď. Kvína 7. Ještě by mohl jakoby backdoor run barva. Čekni to ty vole. On to vsadí vole. Nedoskákalo bohužel. No.
Přemýšlím, co si mám dát k večer. Přemýšlím, co si mám dát k večeři. Tady mi koupe normálně. Hele, já si skočím jenom pro něco k jídlu. Já tam mám jako housku nebo něco. Hned jsem tu. No, nejlepší je věc je mít toto. Takovej krásnej železnej trezor, v kterým nic nemám. Ale našel jsem ho, když jsem vyklízel gauč. Jsem ho našel, ale ani nevím, k čemu mám. No, hádejte, co jsem si dal. Tipujte. Ramíku, prosím tebe, proto si z toho dělám srandu. No? Ty housky? No jasně ne. Na prasáka. Hele, odskočil jsem, chybí mu tvůj sup. No to víš no, nemám zapínat streamy, když streamuji já, jinak bych mu dal. Dneska se hraje ligička, lizička. Tarabíku, i kdybych tady měl dva lidi, mě to je úplně jedno. Yeah! Yeah. Oh. Race. Dělejte, kolněte. Já vás pošlu. No určitě, hoši. Určitě vám to dám zadarmo. Do dvou limperů. Ty vole, a to zahodíte, jo. To mi neříkej. Ne, já chci na flop. To nezahazuj. To jsi debil, ne?
to čeknu nenápadně. Taky nenápadně čeknu. Dívejte, hele. Dívejte, co s ním provedu. Doufám, že mi nekouká na můj stream. On čekne. On čekne. A přijde Jack a bude ho mít. On to, ježiš, to mi neříkej, to čekneš. Bohužel, nic jsem z toho nedostal. Zaramíku, co potřebuješ vysvětlit? Jinak jsem si dal guláš, jestli vám to nedošlo. Já jsem šel na kol 200. Já se nemůžu věnovat. Taramíku pokr? Napiš, jak se hraje pokr do Google. To si myslím, že bude nejjednodušší pro tebe jako na vysvětlení. Protože abych ti tady učil, jak se hraje pokr. Ha. Já si nemyslím, že jsem jako nějak extra dobrý hráč pokru. Abych si troufl na to někoho učit. To zkus radši rožu. To dokážu jako říct 100%, že roža je mnohem lepší hráč. A víc trpělivý mi přijde. Takže až bude roža streamovat, tak se ho zeptej. A myslím si, jako, že kdybych měl zájem, tak ti možná poradí. Ale jak říkám, je to na dlouhý učení. Maximálně jako kdyby si něco uměl, tak nějaký typy, triky, ale říkám, nejsem tak dobrý hráč na to, abych si jako troufl na to někoho jako něco málo učit. Já jsem samoučeň. Přečetl jsem si jednu knížku, chodil jsem dělat dealera, tady známým. A tím jsem to jako bokoukal nějak tu hru a něco málo jsem se naučil. Přidám. No, vyřešeno Vágusy, děkujeme. Ace King do Jacka, do Jacku. Hele, osmička a bral bych. Nikdy. Taramíku nejde. Já nějak furt jakoby přemýšlím, jestli to, když mě bolí bříško, bude nějakou tou střevní chřipajznou, že se mi třeba jako rozjíždí. Tadamíku, ne.
To jsou žetony ve hře. To jsou prostě, ty dojdeš do turnaje, kde máš 1000 korun vklad, bájn, a dostaneš 10 000 žetonů. A za ty žetony prostě hraješ a vybíráš lidi o ty žetony. Cílem je obrat co nejvíc hráčů, co nejvíc žetonů, a na, jakoby, aby vás zůstávalo co nejméně a dostávat se do té nejpozdější fáze hry, když vás třeba posledních 5 a tam jsou jako krásné peníze. První místo třeba tady na tomhle turnaji bude brát 37 000. Třeba. Takže to chceš prostě vyhrát. Takže tak. Pak se tohle je turnaj. Pak je tady cash game. To znamená cash game, jakože peněžní hra, kdy vlastně dáš 1000 korun a dostaneš 1000 korun v žetonech. Takže jakoby jedna koruna, jeden žeton, jedna ku jedný. Tam prostě jakoby hraješ úplně zase jinak než tady ten. Na Namíku tam je to úplně jako jiný svět, no. Tam jsou boháči, no, ciziny ze zahraničí a tak. A je to hezký jako. Dneska jsem se rozhodl využít protoč. Jako tady od nás Kubajzy. Pořád jsem bilancován okolo té vložené pětice, když jsem se rozhodl Multi Diamonds 81. Ježiši Kriste. Ježiši Kriste. Místo točky za 9 jsem dal za 90. Vybil Nino na 6, na 7 to trvalo skoro 3000, takže asi dobrý jsem vybral hru. Tak. Aspoň, že tak. Esa, Jack, King. No, hele. Zahodíš? Esa, Jackie, já mám jakoby... jakože by mu run doskákala barva. To by mě fakt nenapadlo. No. Bohužel, dal jsem mu to zadarmo, ale tak to, ale stejně bychom se tam dostali, kdybychom se poslali na začátku, protože taky byl trefený SM. Ach jo. Bohužel, čete. Bohužel, co se dá dělat, jako prohráli jsme, no. Život je o prohrách a o výhrách. No takže, bohužel, nedá se nic dělat, já už teda tady nic nemám. Takže... Taramíku, 70% štěstí. No hele, tady jste, kdo tady využil protoč. A jako třeba tady Kubajs, tak gratuluju k té velké výhře. Bohužel, dneska se to nevydařilo, včera byl delší stream, skoro 2,5 hodiny, dneska je kratší, nedá se nic dělat, tak to prostě je. Dneska nám to nepřálo, takže dámy a pánové, děkuju moc všem, co jste tady byli, děkuju všem. Mějte se krásně, hezký večer, zítra ve 20.00 bude streamovat Magnet tady na Sinotip Twitch kanále a rozhlásit si free spiny. No a já za 10 minut zapínám u sebe. Takže kdo chce ještě zasoutěžit u mě o nějaký free spin? Počkat! Kdo chce free spiny na Sinotip online kasino, začněte psát vaše uživatelské jména do chatu, protože mě tady furt chybí 3 výherci. Hej, jakýho Jakuba jsem vzal? Je. Další věc, na kom se zastavím. Stop, dámy a pánové, Steluno. Steluno. Zavírám. Zastavil jsem se na Jenda jede. Gratuluji všem. Děkuju, že jste tady byli. Doufám, že jste to aspoň trošku užili tak jako já. Já tady jdu rovnou poslat, abyste tam ty zítra ty free spiny měli připsané. Vydržte, abych na to nezapomněl. Tak. Máte to tam, zítra dopoledne budete mít připsané free spiny a za 10 minut se vidíme u mě na kanále.
Hezký večer zatím, kdo jde spát, s kým se neuvidím, dobrou noc a vidíme se u mě. Pa, pa.